Ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím a FDV, je Spenčok 81. Koukal jsem tak na Fortuně, tam psali něco, že padl půl míče, jackpot. Jackpoty teda nejsou vidět, takhle když na ně najedu. Tady je teda poslední výhra 21.9. Půl míče. Každopádně to je sci-fi, asi tak nějak bych to přerovnal, pokud vám přijde jackpot, tak to je jako výhra bez porce, si myslím. Každopádně zkusíme tohle, to je spinka, uvidíme co to předvede a já to tady dáme to za 5, jo. Zkusím dělat aspoň pade, pokud to samozřejmě dá, pokud ne, tak půjdeme do koperu. Půjdeme na jablu, pěkně na první otočku. A pojď. Hej to víno, za 4. To je slušný, na to, že to je švestka. Ten melon, ty vole. Pojď na konec. Aspoň tak a pojď doplň to. Pojď. Je to tam. A pojď, full screen. Ne, to nedá. Klasika. Ale 8 hadrů. Pěkně. 3 hlavou nejsme chytli. S třešínkama. Za to Péťo, to je 16 otoček. Tak pojď něco. Dávej dál. No ty vole. To jsem si tu výhru moc dlouho neužil. Pěkný. Tak jo, tak dáme hlavy. Pěkně. Pojď ještě. Pojď. Ne, kurva. Za 9 haderů. Vrátila nám to zpátky. Tu výhru celkovou. Jo, všechno to po dvojce. Pojď něco na to. Ty vole, to stahuje. Pojď. Pěkně. Za 6. A pojď nakonec hlavně.
Hlavy! 7,5 celkem. Pěkně. A pojď nakonec. Dávej palici. Další šestka. Máme na 38, 37. Ale třešníky hnedka. Okay. Pojď. Je tam. Dávej dál. Desítka do plusáka. Za to 20 oček. Tak pojď. Stem. Hlavu. Je to. Pojď ještě hlavu. Okay. 3,5. No, kdyby to bylo celý, tak je to hezký. Pečko. Hlavy. Hlavy. Tam. Pojď ještě hlavy. Je tam. A pojď, otoč to. Pojď ještě jednu hlavu. Škoda. Samosvičku. Pěkný. Škoda, že nepřišla poslední palice. Daleko víc. Zvonky. A teď pojď palice. Ani boh. 7. OK. Pěkně. Tam není malouna, to melouny. Pojď. 20 temní. Co 4?
máme 10 do plusu. A já už to ukončím, já nevím, co mám čekat od té bedny, je to nějaký halus, celý kompletně šílený. Každopádně nám to nabídlo docela slušně, určitě mi to nechat palec, odběr a mějte se, ahoj.